Tak samozřejmě se těším, a že, že se vypravím do Pardubic, teďka na podzim na některé zápasy. A taky a se těším, až Pardubice přijou do Prahy, abych přišel fandit. A doufám, že to neopadne jako loni, když jsem přišel a, a kluci na Startě prohráli, nedali ani jeden gol. <laughs> uh, už teďka spíš hokejovým fanouškem, je to tak, že třeba i vyhledáváte zápasy, na které se půjdete podívat, nebo jaký je vlastně teďka ten váš hokejový život? tak já samozřejmě jsem hokejovým fanouškem a, a, hokejovým fanouškem navždy zůstanu. To já si hokej nebo život bez hokeje nedokážu představit. Já si jdu ještě rád zahrát jednou týdně, když už ne jako brankář a, a hokej sleduju v televizi, na internetu a, a, když si najdu čas, tak se podívám i na zápas. To spíš záleží, to spíš záleží, kdy, kdy můžu, ale na to, když hrajou v Praze, tak si většinou vždycky najdu čas. I tak se zeptám, tím, že jste teďka více v Praze, najdete si čas, respektive vychází vám to, že se třeba aspoň jednou za sezonu přijdete podívat do Pardubic. Já vím, že v minulé sezóně byla slavnostní událost vyřazení vašeho drezu, ale i řekněme, kdyby to vyšlo třeba i na jiný zápas. Tak jednou za sezonu to by bylo málo, já se snažím přijít vždycky několikrát. A, a, ale hlavně teďka je důležitý, nebo bych byl rád, aby klukům se dařilo v sezóně, abych se tam nejel podívat jenom na tu sezónu, na některé ty zápasy, ale abych se tam mohl přijet podívat i na playoff. A, a, říkám, poslední dva roky, nechci říkat, že byly vyloženě špatný, to v žádném případě, ale kluky bych rád letos viděl zase o trošičku dál než oni v tom semifinále a, a pardubický diváci by si to určitě zasloužili. Ale na druhou stranu musím říct, že to není nic jednoduchého. Sezóna začíná tím, že Pardubice budou hrát ligu mistrů. Váš názor ohledně této soutěže může být, při, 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 být prospěšná pro klub? Jak se na to díváte? Tak já se na to dívám určitě kladně na Ligu mistrů. Já jsem vždycky byl zastáncem kvalitní národní ligy, ať to je v kterýmkoliv zemi, ať to je ve Švédsku, ve Finsku nebo v Čechách. Důležitý je mít kvalitní, dobrou soutěž a potom je tady Liga mistrů, kde se setkávají ty nejlepší, nejlepší mužstva z jednotlivých zemí. Samozřejmě jedná se o začátek, ten první rok určitě spíš bude jako na rozjezd, uvidíme, kterým směrem se ta liga posune, jo, protože ten začátek je vždycky těžší, ale věřím tomu, že ta liga může mít budoucnost, jo, ale nesmí, musí u toho být správní lidé a, a věřím tomu, že po pár letech se to chytne a že to může být i výnosný finančně. Ten první ročník je vždycky výjimečný. Vy už jste to říkal, že se snažíte pár době se sledovat. Navíc v kabině stále jsou spoluhráči z vaší sezony 2009 Stíháte třeba občas někým prohodit pár slov, když se třeba potkáte nebo tak? Tak s už tolik nejsem ve, ve styku, ale chystám se tam e Chystám se tam před sezónou na golf, takže věřím, že se s pár klukama potkám. S kým jsem to naposled mluvil, myslím, že se... a teďka nevím, jak to vypadá s kočkou. Jestli Loni byl kapitánem, nebo jak se to spáduje, nevím. Petr Síkora samozřejmě a Aleš Píča jsou to kluci, který, s kterými mě pomohli, nebo s kterými jsme tenkrát vyhráli titul a na tyhle ty kluky si si moc dobře pamatuju. A kdykoliv se potkám, tak se na to těším i když nejste na Pardubické čas areně nejčastěji, tak když přijdete, stále řekněme ten patriotismus nebo prostě takový ten pocit, tady jsem doma, myslím, po té hokejové stránce vás, pře vás převládá? Tak já hokejovou arénu v Pardubicích nemůžu já dopustit. Podle mě to je nejhokejovější stadion, stadion v Čechách a dívat se z balkonu na zápas, takový dobrý výhled, Málo kdy na světě najdete, takže to je první věc, nedám dopustit na, na Pardubický zimní stadion a když tam člověk přijede, samozřejmě vždycky si vzpomene, že tady byl doma, tamhle v té brance, to je jeho branka, kam vždycky před zápasem, kde vlastně trénoval každý trénink. Ta nějaká maličká nostalgie, když nemám rád nostalgii, tam člověkovi musí být, když přijde na tento krásný stadion. Letošní hokejová sezona je ještě ve znamení jedné velké události a to, že v Česku uvidíme mistrovství světa, protože se bude hrát v Praze i v Ostravě, opět možná tradiční otázka, určitě se těšíte a jste i třeba v očekávání, že by česká hokejová reprezentace mohla dosáhnout pod Vladimírem Družičkou na výrazný úspěch? Tak jedna věc je ta klubová záležitost, ta dobrá kvalitní liga a pak je mistrovství světa. Mistrovství světa je to obrovská událost, která zaslouží řádnou přípravu aby se povedla že jo, po té společenské sportovní stránce a to si myslím, že vůbec není jednoduchý, ale věřím, že se povede. Vyhrát mistra to není nic jednoduchýho, já věřím, že trenér Růžička, že připraví dobrý mužstvo, ale v této konkurenci, kolikrát je o jednom zápase, kolikrát se nám tam špatně odrazí, půl, kolikrát střelí tyčku a soupeř dá gol. Takže něco předvídat dopředu je hrozně těžký. Samozřejmě, že počítám s tím, že naši se dostanou mezi 8, měli by se dostat do semifinále, ale pak už to je hrozně těžký. Takový tým jako Rusko, Švédsko. Šance tam je na titul mistra světa, to je bez debat. Musí být perfektní příprava, kluci musí být ve formě a, a mít trošičku štěstí, ale nechme se překvapit. A úplně poslední věc a vlastně vracíme se na začátek. Liga mistrů, typ sport extra liga, mistrovství světa tady. Opět to bude sezona, kdy asi předpokládám, nebudete stíhat vidět úplně všechno, protože když to vlastně všechno sečteme, tak zase hokejem budeme žít 10 měsíců nonstop. Tak to má být. V zimě člověk by měl jít hokejem a na jaře samozřejmě taky, když je mistrovství světa a předtím samozřejmě playoff já si najdu čas, abych pár zápasů nebo viděl na vlastní oči, jak říkám, jak v Pardubicích, tak tady v Praze a určitě to budu hodně sledovat i u televize.